Hezký večer, vítejte v pořadu Bez medu to nejde. Recepty pro nás připravili a uvaří manželé Slokovi Blanka a Luděk. Hezký večer. Hezký večer. Co jste si dnes pro nás připravili? Takže dneska jsme si pro vás připravili skvělé kachní prso na medu. A co k tomu? K tomu jsme si připravili cibulovou marmeládu. Tak co potřebujeme? Ke kachnímu prsu potřebujeme pouze sůl, pepř a trochu medu. Co potřebujeme k cibulové marmeládě? K cibulové marmeládě potřebujeme trochu více, to je trochu másla, olivového oleje, brandy, červené víno svatohořinecké, červený vinný ocet, trochu medu, cukr, červená cibule a tymián. Do rozpáleného rendlíku dáme trochu másla, trochu olivového oleje a na tomhle musíme zpěnit tu červenou cibulku. Mezitím přidáme i trochu tymiánu. Ochutíme solí a pepřem a zastříkneme červeným vinným octem. Přidáme trochu brandy, trochu červeného vína, trochu cukru a trochu medu. Toto začneme teď dusit. Dusí se tak, aby se to dusilo do měka. A cibulová marmeláda bude hotová. Jak upravíme kachní prso? Takže vezmeme si kachní prso, položíme ho na krajecí desku, kůží vždy nahoru. Potřebujeme naříznout teď kůži. Nařízneme ji do tvaru mřížky, takže šikmý řezy na jednu stranu. Poté otočíme a povedeme dále šikmé řezy, tak, aby nám vznikla mřížka. Velmi důležité je neproříznout nožem, neproříznout se až do masa, pouze na šíři, na tloušťku té kůže. Můžeme se podívat, když to ohneme, uvidíme, jestli jsme prořízli se do masa. Teď vezmeme sůl, okořeníme solí, vezmeme pepř, opepříme s obou dvou stran. A důležité je vlastně tuto sůl a pepř vmasírovat do toho masa. Takto je vlastně připravené kachní prso k tomu, aby jsme mohli ho vložit na pánev. Takto připravené kachní prso, které jsme si připravili, vložíme na suchou, rozpálenou pánev a zprudka opečeme. Vždy kůží dolů, to je důležité, tak začít. A opékáme kůží dolů tak dlouho, aby se nám vypekl tuk. Suchá pánev, protože můžeme vidět, povoluje se nám a uvolňuje se spoustu tuku z té kachny, z té kůže. Po upečení masa z obou dvou stran ho vyndáme, vložíme ho do připraveného pekáčku, kde musíme toto maso potřít medem. Takto upravené maso potřené medem vložíme do předem předehřáté trouby na 190 stupňů. Pečeme při 190 stupních přibližně 8 minut. Těchto 8 minut nám zaručí, že je perfektně propečená na stupeň medium. Nikdy to nesmíme propéct úplně. Kachní prsa se nikdy nepropékají. Hostem pořadu je Jaromír Flesler, student biologie Masarykovy univerzity v Brně. Hezký večer. Dobrý večer. Jaké máme druhy medu? Máme druh medu květový a medovicový. Medovicový je tmavší, občas se mu říká lesní, protože je sbírán v lese. A květový obsahuje více pylu a je světlejší. Pokud med obsahuje částečně medovici a částečně nektar z květů, tak je takhle jakoby zbarvený. Jakou roli hraje pyl v medu? Pyl v medu má tu výhodu, protože pyl samostatný není naše tělo schopno strávit, ale v tom medu jsou obsaženy enzymy, které ho natráví a potom je naše tělo schopno tyto pylové látky využít. Děkujeme za cenné informace. Hezký večer. Takže po 8 minutách vytáhli jsme kachní prso z trouby. Máme ho krásně medium. Toto prso
je nejlépe nechat v pekáči chvíli, minimálně aspoň tak 5 minut a přikrýt ho například alobalem a podobně. Je to důležité proto, aby se maso uvolnilo a skutečně bylo potom chutnější. A tady se už můžete podívat, jak se kachní prso s cibulovou marmeládou povedlo. Pokud i vy chcete vyzkoušet tento recept, opište si ingredience, které právě vidíte na obrazovce. Dobrou chuť a příští měsíc na viděnou.